Ahoj, vítáme vás u nové série nového dílu ze serveru Hunger Games Official, kde hraje třeba i Kapitán Sparkles a je tady Gerian. Čágos. Burdík. Čau. A náš host Monkey MC. Čau. Monkey je z kanálu Monkey MC, který bude určitě v popisku videa a určitě mu dejte odběr, protože je to dobrý let's player, ano, se první podívejte na jeho videa a potom uvažte, jestli mu dáte odběr, ale já se vsadím, že se vám zalíbí, protože pokud se díváte na nás, tak se na něj budete dívat, Geriane, tak se na něj budete dívat určitě a teďkom uděte se z toho nejlepšího z Hunger Games, takže enjoy it a ahoj. Zapínám nahrávání. Dobrý. Čauzi, jsem za tebou. Což je se mnou? Zakryš, jo, tu seš, pojď. Jdem někde, kde jste všichni? Já vidím, nikoho nevidím. Jo, vidím tě, pojď ke mně, Monkey MC. Ne, utíkáme daleko. A nebo jo, jak? Daleko a podzem, jasný. Daleko a podzem, okej. Okay. Jako minule, a bacha na ty holky, s mečem. Jo. S craftingem hlavně, s mečem. Hej, víte co, vemte hlínu a poberte si hlínu a udělejte sloupy nahoru. Tak kopem, kopem. No, nahoru jdem, pojďte. Čau si. Budeme dál. Já budu nejníž. Já už dám stupínek, ne ty vole. Dobrý jsme tým. Já už to vidím jak padám, já padám. Hej, a víte to? Sledujte. Tadá! Dostal jsem geniální nápad. Postavíme si mob trapku, nafarmíme si šípy a budeme zabít z vrchu. Kde jdeš? Na jednoho typka. Jo, aha, zachraň nás! Hej, však máš to, já mám knockback, tu tyčku, tak ho můžeme zhodit, víš co? Jo, já To prdele. Čau si spadnul! Já tež. Čau si spadnul. Žiješ? Jo, mám dvě srdíčka. Já jsem v bezpečí Dobrýku. Domova. Jo, to je moje taktika, co si umím myslet, že jsem nějaký zlodí. Hej, mám čtyři kompasy, chce někdo? Hele, tam někdo je, jde mu, ale on má už kameny na stroje, tak tam bych za ním nešel. Hej, přímo. Takhle jsem zpátky nahoru, ne? Jo, čtyři. Jo, tam jste. Oh. A kytku. Já nemám nic, já nemám... Slepice, fakt, kde jsi slepice? Bravo, slepice. Slepice? Kde jsi, kde je slepice? Daruji někomu květinku, kdo chce. Jo. Já už mám dvě masa. Cože? Od slepice, jo. Už je mrtvý? Ne. Mám ho nechat být? Jo, nechu. Ne. Nebo jo. Nebo ne? To je zbytečné trápení. Džungle! Hej, mini džungle, to jsem ještě... Ne, už není mini. A. Jinak, tady hážu ještě dolů semínka. Jo. Fuck. Kouzík, no. Nezabíjí mě. Tyjo, blesky, se bojím. Hej, přímo blesky. Hromoví přátelé, vítěli jste. Hej, já jsem ti říct, že mám v prdeli komp, ty vole, že mi to nějak blíká. Lepávání věci. Tu je slepice. Slepice! Jo, a já už nemám hlad. Teda, já už mám hlad, tak. Dělej, doufám, že nechcipnu, já nechci chcipnout. Dělej. Ne. Naše kamera umřela. Toč to, okay. Šauzi. Dobrý, tak já už to natáčím. Zkus vyčkat Burdíku. Cože? Zkus vyčkat. Vyčkat? Jako počkat, chápeš? Na co? No na nás, až skončíme tuto hru. Hej, opatrně Geriane, opatrně Geriane. Chci slepit, někdo tam dal krafťák. Počkat, to byl můj krafťák, Geriane. Hej, a ty máš otočenou hlavu. Ne, už ne, škoda. Geriane, a máš Já to chci taky vidět. Geriane, a máš nějaké jídlo? Já to chci tež vidět. Už jsme mezi 27 nejlepšíma. Tak to je jo, fajn, tyjo, ze 120 to je fajn. Tyjo, já potřebuji slípku. Já? Ne. A nebo ještě taky skrček. Já nejsem skrček. Tady je. A je bombastická. Železo. Železo hnedka? Wow. Železo. Tak počkejte, já udělám nějaké ty styky. Bacha Geriane, bacha Geriane, dva zombici. Jako ve Walking Dead, tyjo. Já myslím, že to jste vy, ty vole. Hej, pomožte mi. No. Ty už jsi umřel? Jo. Do háje. Nejsem sám. Jo, a už mi to doplňuje HPčka, tyjo. Ty, díky. Nejzač. Jo, tu je, aha. A tak jsme tu už akorát dva. Dáme... Hej, v této fázi hry Iron věci, to je takové. Dáme čistce. Ty boží, já se musím na sebe podívat. Čekat, to si musím vyscreenčovat, udělat si obrazek. Já zkusím udělat všem čestku, jo? No, všem. Tobě první? Jo, radši to čestku, no. Utíkej? Aha, vtipné šauzy. Všem. Všem nám boom. Protože chci, aby už jste byli mrtví, abych už mohl hrát já. Burdík je přijící člověk. Tak asi určitě. Urák Burdík. Tak. Já to mám úplně, tak pět. Myslím, že už viděli tvoji a to musí zatím stačit. Je 10 hráčů zbývá. Musím 10 s náma, ne? Hej, dva skeletoni, to je super. Ne, počkej, to je jackpot. Já je zabiju, nebo já je zabiju. Jo, mám je oba.
Smrt. Hej, creeper, tak... creeper, utíkej, creeper, creeper. Ne, ty pojď dolů. Ty pojď nahoru. Já už pojď, hej, já mám 200 Dobrý, je už mrtvej. Ne, zůstaňte dole. Okej, natěžíme si kokobíny a pak si uděláme sušenky, ne? 8 sušenek z jednoho. Nemluvte o tom, fakt, já jak moc horory. On vás zabije. On vás vidí. Ticho, prosím. On vás cítí. A tak úplně fresh. A nejlépe, buďte k němu otočeny zády, jakože ho máte těžce na háku. Mezi... Foot 8? Mezi 8, no. Takže jo, celkem úspěch. Hey. Epic fight. Epic. Mega fight. Hej, kde jseš? Ne, ty kde jseš? Počkej, kde jsi? A nebo ty? Ty, kde jsi ty? Ne. Není to náš? Není. Ne? Jdem tam? Skoblo měl jinou barvu, jo? Ty, já ti nevím. Já jsem zvědavý, kdo z toho vyleze, tyjo, za chvilku. Dívej. Já programu, ne, nic nesám. Je to vybavené úplně. Co? Hej, počkej, jo, to rozsvítujte. Já mám takový totální strach. Ej, počkej, ho tam zaházíme, ne? Rožinej, zasni. Já mu tam dám lávu. Hej. To je úplně... Kdyby náhodou tam fakt někdo byl. Další? Ne. Hej, poslední okay. 4 lidi. 6. Tu pár jednou, to vybere celá. Mu vem a jdem. Tak, co to tam je? Jo, to je netopír, tyjo. Hej, to je tu tak krásné, že? Hej, úplně ta skala a tak. Ježiši, ne. Oni prostě nehrajou Hunger Maze, oni prostě dělají odpé, ty vole. Jo, hej, přímo, neobdivuj krásu přírody a radši přežij. Oh, pro mě, tady si postavíme barák, ty jo. Víš, co jsme měli dělat, zapalovat. Ty vole, no, ty vole. Lol, málo jsem ho spalil. Tak už bychom mohli hrát sakra s Geryanem. Hej, vidíš to? Ty jo, hej, to je on. Co? A on tam fakt je, a on tam co fakt je nahoře. Jo, on tam je. Lol. Hej, omg. Tak to si děláš prdel, ne? Tak to se nedá. Já on to okoukal ode mě. Vezmu lávu, vyskaču nad něho, hodím ji na něho. A pak půjdu zpátky, ok? To je brutální nápad. Tak na tento díl bych se i já podíval. Hej, přišti si to. Kam tu 47 minus 174 to kill monkey. Já aspoň sdílené okazovky na Skype. Hej, počkej, jestli bude mít, ty vole, jestli, co když on udělá k nám most? Jak vykutíme, pojď. Ale hovno. Like my heart security tower. Hej, bacha. No, jako mi už dochází pomalu ploky. No, ať je nezhodí, víš, on může být nějaký sebevrah. Co to Mark píše? Já tam nevidím, so já to mám skryté. Nevím. Hej, jestli má luk, co to má sekirku. Ej, počkej, jdem dál trošku a nad něho. Počkej, on jde na nás. Na něj, na toho hajzla. Sakra, jo, mlak. Jde na nás, to jde na něj, ty. I kill you, biač. Ej, bacha. Hej, jestli teď do mě sekne, vola. Podkopem jo? Ho, pojď, podkopem ho, vola. Oh, fuck. Bacha, vole, máva. To je buzerant. Yes, je mrtvej? Hej, jestli má těch kyblíků více, on má více těch kyblíků. Počkej. Ber si do ruky kobl a zdrháme, ty vole. Ber si do ruky kobl a zdrháme. Jako já nevím. A ten modrej ber. Co to má? Ten náš kobl. Nějaké světlo? Já nevím, ale ty vole, nějaké světlo. Oh my god, hej, viděl jsi to světlo? Hej, jo. Hej, že to byl blesk, ty vole. A co hej, já teď s ním, to rychle nějak na něho. Hej, on měl blesk, ale on měl blesk, ty vole. Jo, spadl. Což je fakt? Já, bitch. Spadl. Jo. A ty už jsi mrtvý, šauzy? Ne, já hořím, ale kamo. Jo, už dobrý. Mám jeho zakrát. No tak dobrý, jdeme na další server. Jo, přímo, Monkey si nejlepší vítěz a jdeme dál. Ty fanfary budou tu. A co mám jako teď dělat, tyjo, to mám za tu lávu. Dát disconnect. Za osmička za 2 minuty začíná a je tam jedno volné místo. Tak skoč. Teď se nám jak dostat dolů. Ne, neskakej, dobrej se to pěkně. Tak. Aha. Jo, jsem skočil, do lávy. Jako fakt? Ty jsi loser!
Takže to je konec videa a já doufám, že se vám ten sestřih líbil a s náma třeba i Monkey, a jak jste si mohli všimnout, tak Monkey se na konci prostě zabil, ale jinak by to určitě vyhrál, takže se těšte na další Hunger Games, jsme prostě skvělí, už jsme to hráli s Monkeym dvakrát a jednou jsme skončili na druhém místě a dneska myslím na nějakém třetím nebo čtvrtém, což je hodně dobré umístění a my se s váma loučíme, kdo se všechno loučí? Já, Monkey, čau. Doktor Sleep. Gerian, mějte se, čau čau. Takže, ahoj.